No, mám taky nedorozumění s nějakou, no, bývalá kámoška, už není tady. Co mi dějí? Tak počkej. No, tak. Máme tady No. storyline, nebo nevím. Já jsem kamarádové půjčila, nebo nepůjčila. Hráli jsme Rivals, ok, pohoda. A koupila jsem mu v Rivalsu něco za moje Robuxy. A do tak mě nevrátil čičí. Tak jsem mu dneska na YouTube napsala. A za to Rivals mi vrátí 4 roky. Ale jako, proč by jsem ti měl vrátit, když jsi mi to koupila? Ano, jak jsi mi to koupila. A teď ti to nemusím vrátit, když mi to logicky jsi mi to ani nemusela kupovat do Robuxy. Takže to v bednu real. Takže jako nedorozumění. Proč mě otravuješ? Aha. Tak napíšeš něco. Napíš něco. Otravuje. Taky mě otravuje už nějakou dobu. To řekneš, že tak. Od dneška jsem čmaráček. No. Jako... Čmaráček. Jak je ty čmaráku? No, tak vidíte, jak je otravná. A když mi teď pod ten video mi napíš jakýkoliv komentář. Ale já to prostě už neřeším s mámou. Ale řeším to už nějak. Ale to ti nebudu říkat. Takže mě neotrvuj a dík, čau.